Ahoj, moje jméno je Bára a vítám vás u 65. epizody podcastu Neplecha ukončena, ve kterém rozebíráme knihy o herým Potrovi tak dopodrobna, že na úplném konci nezůstane jediný neotočený list. Minule jsme Neplechu ukončili sdělením, že Harry smí odjet na mistrovství světa ve Fanfrpálu a čeká ho tak jeho životní zážitek a dnes se tedy podíváme na kapitolu čtvrtou, která se jmenuje Zpátky do doupěte. Tahle kapitola je pro mě trošku speciální a velmi, velmi jsem se na ní těšila. Ten důvod, proč je takový hm, uh, asi už o mě víte, že čtu knihy vášnivě, takže ty, co jsem četla víckrát, jako třeba Harryho Potra, vypadají jako týden staré balení baby špenátu, které jste otevřeli, strčili do ledničky dozadu a pak se zapomněli na to, že ho vlastníte. No a tak nějak se stalo, že asi po prvních dvou přečteních se mi ve čtvrtém díle někde uvolnila a vypadla čtvrtá kapitola, což je právě tahle. A já už se mi nikdy nenašla, tudíž jsem ji, krom asi prvních dvou přečtení, nikdy nečetla. Zbyla mi tam jenom první strana té kapitoly a pak nic a pak až kapitola pátá. Což bylo jako velké trauma. Každopádně to je důvod, proč se na ní dneska těším, takže se to ve výsledku vyplatilo, protože mám zhruba tušení, co se tam děje, ale 15 let jsem tu kapitolu nečetla, maximálně jsem ji slyšela v rámci poslouchání anglické audioknihy, ale to vždycky poslouchám tak jedním uchem. Je tedy druhý den, neděle a hery se balí, takže tady máme opáčko toho, jaké vzácné věci hery vlastní a dokonce z té své sklíše pod prknem vytáhne i zbytky toho svého proviantu, který mu naposílali. Já jsem si nejprve říkala, na co u Vízliových nejspíš najíst dostane, pak mi ale došlo, že to nejspíš udělal proto, aby tam to jídlo nezůstalo, protože kdyby tam zůstalo, tak to by asi nebylo hezký. Ale v tu chvíli mě napadlo, že kdyby Harry chtěl být fakt zlej, tak mohl schválně to jídlo pod tím prknem nechat skazit a celý rok se ve škole hyhnět tomu, jak úklidem posedláte ta petunie, přemýšlí nad tím, proč to v Harryho pokoji tak smrdí a proč tam má tolik mravenců. Ona by se pravděpodobně domnívala, že tam třeba, nevím, vyvolával démony. Ale jasně, tím pádem by nejspíš prozradil tu svoji skrýž pod prknem a ta se mu ještě může hodit. Navíc Harry na rozdíl ode mě není svině. Darsliovi nejsou šťastní, že se budou muset potkat s Harryho kamarády, hlavně proto, že Harryho kamarádi nosí hábity, což teda pro ně jako je velký špatný. No a Harry říká, že většinou času pan a paní Vízliovi nosí hábity což je představa, která nám kvůli filmu moc není blízká asi, protože ve filmu nosí hábit stále opravdu někteří členové kouzelné komunity, třeba někteří profesoři, Snape, McGonagallová, Brumbál až na pár výjimek, Kingsley, ale třeba Výzliovi je nenosí téměř vůbec. Paní Výzliová nosí sukně, pan Výzli nosí sako. Dadly má strach, protože opět Dudley má zkouzelníky nespracované trauma. Posledně, když nějakého potkal, tak vyfásil ocásek a magie je tedy pro něj něco velice nebezpečného. Rodiče se s ním o tom nebaví, protože mají z magie strach a oni to řeší tím, že dělají, že neexistuje, což je to nejhorší, co pro něj můžou udělat. Takže opět opakuji, Dudley to vůbec nemá u svých rodičů jednoduché a byla bych radši, kdyby jsme na něj pohlíželi jako na oběť, než jako na šikanátora, protože té skutečné šikany jsme od Dudleyho zase tolik zatím neviděli. A to, že je tlustej a nevychovaný, není jeho vina. Zatím v téhle té fázi ještě, ještě není dospělý. Po třech letech náhodou padne zmínka o tom o ocázku právě a o tom, že mohou mu museli uříznout v nemocnici. Mimochodem, mně není vůbec jasný, jak to, že na Darsliovi do posud nepřijela sociálka. Harry nechodil k doktorům, od jedenácti nechodí oficiálně do školy, což dobře, můžeme předpokládat, že třeba v Bradavicích tohle to nějak maskují. Chodí oblíkaný jako vandrák v slepovaných brýlích do jisté doby, teď už je má opravené. Dudley je morbidně obézní, v nemocnici nebylo nikomu divný, že má ocásek a že to jeho rodiče řeší až když mu je 11 let. Jasně, bavíme se tady o devadesátkách, všechno bylo divočejší, ale i tak v tom middle class prostředí je opravdu divný, že tohle to nikdo nenaprášil. K obědu mají všichni domácí sír se strouhaným celerem. To mě pobavilo, protože v angličtině to je cottage cheese, Kořič cheese and grated celery, neboli ten domácí sír, jak to máme v českém překladu, je obyčejný kotáž, jak by řekli v prostřenu. Kotič se u nás tehdy téměř jistě ještě neprodával, přičemž kotič jako slovo znamená domek, chalupa, tudíž je myslím zjevné, proč je to přeloženo jako domácí sír, protože sír z chalupy, i když ho teta Petunie jisto jistě nevyráběla doma. Teta Petunie není typ na domácí tvorbu. Teta Petunie je typ, co koupí nejnovější instantní polívku a bude se chlubit sousedům, že tohle je teďka to nejlepší, co se dá na trhu sehnat. Samozřejmě kotič je nízkotučný, proto je vhodný pro dietu a je velmi jednoduchý na výrobu. Proto se právě jmenuje kotič, protože byl skutečně vyráběn v každém domku na britském venkově. No a ten strouhaný celer zůstane stejný, jako Upřímně si myslím, že to nemusí být zase tak špatné jídlo. Celer, mňam, kotič, mňam. Na druhou stranu chápu, že jako ukázkově hrozné dietní jídlo to asi posloužilo. Oproti bertíkovým lentilkám a máslovému ležáku to pravda zní pekelně. Teta Petunie v téhle té fázi vypadá, jako by si žvíkala jazyk, protože v sobě dusí potoky slov. To jsem musela citovat, protože to je opět skvělá popisná věta. Z nějakého důvodu si Jackie Rowling extrémně hraje s popisy emocí Darsliových. Aspoň mně se to tak zdá. Vernon zase myslí, že pro Harryho Weasleyovi přijedou autem, takže Harry radši nezmiňuje, že Weasleyovi teda auto momentálně nemají, protože to řečené auto žije život zbojníka v zapovězeném lese a myslí si, že je něco jako Robin Hood. Radši se teda od těch svých nervózních příbuzných odklidí do své ložnice, aby se na ně nemusel koukat. Další rozumná věc ze strany Harryho, a do obýváku se znovu vrací až ve tři čtvrtě na pět. Hry je totiž jako já. Všude musí být o čtvrt hodiny dřív. Dudley, chudák, sedí v křesle a baňatýma rukama si drží zadek. Jak říkám, trauma. Mimochodem, v angličtině má ty ruce porky, což znamená jakoby vepřové. Takže zase odkaz na to, že Dudley je malé prasátko a Vernon je stará svině. Vízliovy jsou úplný opak Harryho a mě teda i, a naopak chodí všude pozdě. To už jsme si asi všimli, vzhledem k tomu, že pravidelně nestíhají ani školní vlak, což je docela důležité. Jasně, sedm dětí a tak, nemůže to být jednoduché se zbalit, ale oni jsou celkově prostě takový chaotičtí. A potom nastávají v životě přesně takové situace, jako je tahle, kdy ten, kdo chodí brzo, v našem případě Harry Potter, už 20 minut nervózně čeká a ten, co chodí pozdě, v našem případě Vízliovi, ví, že přijde ještě o 20 minut později. A všimli jste si taky, že tohle z toho nikdy není nahodilé. Já ze své 30 leté zkušenosti už jsem si všimla, že lidé buď chodí na čas, brzo, anebo pozdě, logicky, ale vždycky ti stejní lidé dodržují ten stejný svůj zajetý systém. Takže po pár srazech s tou danou osobou většinou už můžete vypozorovat, jak to ta osoba má a u některých kamarádů třeba vím, že budou na místě na čas, jindy už se ani nesnažím spěchat, protože Tuším, že ať už přijdu kdykoliv, tak stejně ještě tu čtvrtodinku si počkám. Stříček Vernon se rozhodl použít svoji obvyklou zastrašovací metodu a čeká v obleku. Ve svém vlastním domě čeká na své hosty, kterými mi opovrhuje v obleku. Přitom jediné, co by na téhle z té situaci mohlo výzdějovi vyviděsit, je to, jak moc musí stříček Vernon, který čeká v domě v celém obleku v srpnu, smrdět potem. To spoždění už se protáhlo na půl hodiny, což je teda trošku extrém, ale tak zase, když máte doma hodiny, které neukazují čas, ale to, jestli jste zóna na záchodě, tak je to opět pochopitelné a je pravděpodobně těžké odhadnout, kolik je teda hodin. Jenom tak pro upřesnění to byl vtip, já vím, že mají výzlivé hodinky každý na ruce. Tady je opět takový zvláštní překlad pro jednou, kdy Petunie říká, neberou žádné ohledy a Vernon říká, přece jsme se mohli na něčem konkrétně dohodnout. To mě zarazilo, protože ta Vernonova věta úplně moc nedává smysl. Oni jsou konkrétně dohodnutí na pátou hodinu. V originále tam totiž Vernon říká We might have had an engagement, neboli neberou žádné ohledy a Vernon, mohli jsme mít na tuhle dobu už jiný program. A taky si myslí, že Weasleyovi záměrně chtějí přijet pozdě, aby je pozvali na večeři, což <laughs> zní opět jako něco z Downton Abbey kdy vždycky někdo přijede s nějakou zprávou nebo tak a oni ho hnedka usadí ke stolu, odpustí mu, že nemá frak večerový a nadspou ho pečenými holoubaty. Ale výzliovi uh, by u Darsliových na dietě dostali tak třeba plátek ananasu, protože pokud si někdo vzpomínáte, tak v 90. vrčela taková dieta, jmenovalo se to tři dny ananasu a spočívalo to v tom, že se tři dny jedli jenom ananas. Jedna moje známá bývalá modelka tady tuhle dietu, kdy si držela, když nám bylo tak 15 a ano, zhubla asi 2 kila a taky potom asi tak měsíc měla jazyk jako v ohni a pupínky všude po celém těle, protože prostě ananas se nedá jíst tři dny. Potom se teda výzliově objeví v zatlučeném krbu, do kterého přicestovali letaxem. Jak tady tu tu kapitolu čtu poprvé po sto letech, skoro doslova, tak teprve teď oceňuji tu ironii, která spočívá v tom, že Darsliovi zatloukli pěkný rustikální krb, který v tom domě měli a postavili před něj elektrická kamna, která napodobují oheň. To úplně přesně vystihuje Darsliovi a zároveň takovou tu devadesátkovou konzumní mentalitu. Naštěstí teda mají Darslyovi velké ohniště, zdá se, že se tam vlezou Fred, George, Ron a ještě pan Weasley. Celá rodina stojí vedle hryho jako rozzuření rossomáci, což je opět přirovnání, které miluju. V angličtině tam jsou angry wolverines, což asi víte ale zmíním, Wolverine, jakožto postava z X-mena, je v překladu, který teda nevím, proč u nás vynechali, rosomák. A já vám chci o rosomácích něco říct, protože to jsou hrozně hustý zvířata a nejvíc hustý na nich je, že latinsky se rosomák jmenuje gulo gulo. <laughs> to je skoro tak dobrý jako tyto alba. Nechápu, proč Wolverina nepojmenovali latinsky, protože nezničitelný muž jménem gulo, gulo zní perfektně. Je to největší lasička na světě v podstatě, Nenechte se zmást tím, že vypadá jako malý medvěd, opravdu se jedná o lasici a je to zuřivec zuřivá, proto se tak teda Darsley vytváří. Rosomáci žijí na severu, v tajgách a tundrách, takže v Kanadě, na Aljašce, v Rusku, Skandinávii a existují dva poddruhy. Euroazijský gulo gulo gulo, <laughs> ano, proto to zmiňuji, a americký gulo gulo iskus, to už není tak vtipný. Hustý je, že rosomáci mají v puse speciální stoličky, které jsou otočeny o 90 stupňů a díky které zvládají rozkousávat a požírat i zmrzlou potravu. To je výborný. Teda v zoo jich žije po celém světě zhruba 100 kusů. Z toho u nás v České republice je můžete vidět v zoo v Brně, v Ústí nad Labem, v zoo parku Chomutov, v zoo Děčín a v zoo na zamku Hluboká. Skvělé je, jak vzniklo to jméno. Gulo znamená latinsky žravost, z toho pak v angličtině taky třeba gluten neboli nenasita. No a ve starošvéčtině se to jmenovalo fjeltras neboli horská kočka, což se dostalo do Němčiny v podobě nebo neboli hltoun. A z té Němčiny ten špatný překlad časem se šířil po celé Evropě a tudíž se to vrátilo třeba i do Finska, kde se ta lasička jmenuje ahme neboli nenasita a nebo taky rasua a maha neboli tlusté břicho. No a z rasu a maha vznikl potom slovanský rosomák. Takže rosomák je v podstatě tlusté břicho. Wolverine je zřejmě potom malý vlk. Tam ta zkazka o tom, že je to žrout, která teda není pravdivá, jak jsem říkala, jenom říkám zmatený jazykový vývoj, nebyla brána v potaz. No a třeba v inuických mýtech je rosomák stvořitelem světa. Byly na něm, respektive jeho teplé a nepromokové kůži dost závislí, co se týče oblíkání, takže si ho trošku idealizovali. Pan Vízli zjišťuje, že to ohniště je zabedněné a nechápe, proč by to někdo dělal. Konkrétně se teda v češtině vyjádří krásným zaklením, které zní krucinál fagot a v angličtině mnohem obyčejnějším dem. Dem vynecháme, ale na krucinál fagot se samozřejmě podíváme. Krucinál je asi jasný, to pochází z původního zaklení Krucifix, což se spíš nepoužívalo, protože to už bylo braní Božího jména nadarmo, že jo? Krucifix to je ten kříž, na kterým je ukřižovaný Ježíš. Proč to ale není třeba Krucinál Flétna? Co ten Fagot? Je to totiž z původního Hergot Fagot, což je zase jiné zaklení, kdy je místo Krucifixu. Hergot neboli pán bůh a fagot je potom jenom citoslovce zaklení. Nejspíš pochází z italského fagoto, což znamená e, otýpka dřeva. Tam úplně nevím proč. Takže se tady spojilo to krucinál, což je jakoby opis, krucifix, což by se nemělo používat, protože to je braní božího jména nadarmo. A fagot, což je z hergot, fagot, urážka a tím vzniklo krucinál, fagot. Není čeština krásný jazyk. Pan Vízli ze začátku úplně nechápe, proč by někdo zatloukal funkční krb prkny, když mu ale hry vysvětlí, že mají krb do zásuvky, tak ho to hnedka natchne a pravděpodobně začne vymýšlet, kde vzít peníze na zavedení elektřiny do doupěte, aby si taky doma mohl zatlouct krb a zařídit si elektrické ohniště. Mimochodem on tomu říká eklektické topení, protože evidentně pan Výzli v životě neslyšel slovo elektřina, i když vede oddělení mudlovských vztahů na ministerstvu kouzel. <laughs> pan Výzli nepřijde na lepší způsob, jak se dostat ven ze zatlučeného krbu, než doslova jeho rozmetáním na kusy. Hmm, jako... Pan Vízli je dospělý, zcela plnohodnotný čaroděj s funkční hůlkou. Opravdu nepřišel na nějaký míně destruktivní způsob, jak se z toho krbu dostat, jako třeba, co by mohlo použít, třeba přemístění. Kluky samozřejmě mohlo vzít asistovaně. Jasně, kouzelníci se obvykle ze zdvořilosti nebo kvůli kouzelným bariérám nepřemysťují do domu někoho jiného, ale v Mudlovském Darsliovic doupěti téměř jistě žádné bariéry, krom teda Harryho ochrany před Voldemortem, ale ta se na Weasleyovi nevztahuje, protože jinak by se nedostali ani do toho krbu, nejsou. Takže nechápu. Případně ještě teda mohl opatrně ze dřeva odlevitovat hřebíky, nechat zatlučená prkna zmizet, těch způsobů, jak se z toho krbu dostat pomocí kouzel, které už jsme viděli v knihách, ani ne žádných hypotetických je spousta. Ale tak co, pan Vízdy se jim omluvil a zároveň vysvětlil, že ten jejich krb nechal připojit na den do letaxové sítě ministerské, což teda jsem pochopila tak, že to byla nějaká službička od kolegy, že to nebylo úplně nic oficiálního. No a taky pan Vízli říká, že potom pošle kluky zpět a sám se přenese. Tudíž stoprocentně se tady přemysťovat dá, takže jako nevím, nechápu. Víme, že na Hermiona se dokáží v 18 letech asistovaně přemysťovat na velké vzdálenosti v rámci Británie ve třech osobách. Jednou se na ně dokonce v sedmém díle nalepí i čtvrtá osoba. Zároveň asistované přemysťování kouzelnické děti zakázané nemají, protože třeba Harry se přemysťuje s brumbálem. Tak nevím. Další věc, která mě přijde dobrá, je, že pan Vízli používá v doupěti magii. Ahoj, tady klasicky bára od editačního stolu. Ano, všichni víme, jsem úplně blbá. Nemělo tam být v doupěti, ale samozřejmě v zobí ulici. Normálně by hry přišel dopis, nicméně evidentně on asi nahlásil, že se tam tedy chystá pro Harryho ten na ten den a tudíž ministerstvo pro tuhle z tu chvíli jej vyřadilo z toho hledáčku nebo prostě to neřeší. Už jsme si teda definovali, že Harry sice chodí o čtvrt hodiny dřív, Tudíž na Vízliovi čekal více než tři čtvrtě hodiny, ale kufr má pořád ještě nahoře v pokoji. Toho totiž nenapadlo, že by bylo dobrý snes si ho třeba dolů, když pro něj přijedou, aby mohli hnedka jet. Fred a George úslužně se pro ten kufr vydají, ti jsou ale hodní, co? Teta Petunia si v tenhle ten moment už po druhé v téhle epizodě žvíká jazyk, aby něco neřekla. Může to být možná záměrná narážka na to, co se stane Dadlimu, že jako nám Rowlingová už trošku ten jazyk zmiňuje, stejně jako nám zmínila ten prasečí ocásek, abychom byli připraveni. Teď pan Vízli zase říká elektřině eklektřina, ale zároveň konstatuje, že má doma velkou sbírku zásuvek a baterek. Tak sakra, jak může někdo sbírat elektrické zdroje a nevědět, jak se to jmenuje? Pan Darsley v tenhle ten moment zvolil Harryho strategii z jeho střetnutí s Voldemortem v prvním díle, tedy pomalu a opatrně se přesouvá, ale tentokrát ne k východu, jako to tehdy zkoušel Harry, ale přesouvá se před tetu Petuny, aby ji ochránil, což za mě je teda fakt better love story than Twilight. Objevuje se tady Dudley, který od ošklivých kouzelnických dvojčat utíká do bezpečí k rodičům, tedy Dudloušek, ne Dudley. Říkala jsem si, že to je zvláštní, že tady vypravěč ho označuje za Dudlouška, protože většinou to dělá jen a pouze teta Petuny. A skutečně v originále je uvedeno, že jenom Dudley jde za rodiči a v češtině z nějakého důvodu Dudloušek. Tady je taky hezky popsaný rozdíl mezi Vernonem a panem Vízly, protože pan Vízly si odadli myslí v tuhle tu chvíli, že je bláznivý, zrovna jako si to samé myslí Strejda Vernon o panu Vízlim. No ale ten rozdíl je v tom, že ve Strejdovi tohle to všechno vyvolává strach a vztek, přičemž v panu Vízlym Dadliho domělá pomatenost vyvolává upřímnou starost a soucit. Potom teda náš jediný dospělý kouzelník zažehne plameny v krbu pomocí magie, a tady teda Darstliovi mají podruhé v domě, který zrovna obývají čarodě a zase se stane to stejné. Nejprve jim někdo vtrhne dovnitř silou, potom zapálí oheň a potom přijde k k nějakému magickému úrazu. Jo, všimněte si, že to je v podstatě ta stejná scéna, jako byla v první knize v domku na útesu. Akorát tady není Hagrid, ale Vízliovi. Jediné dva rozdíly, které jsem tady zaznamenala, jsou ty, že strýček Vernon se v téhle scéně už pro jistotu zdaleka tolik nehádá a pan Vízli na rozdíl od Hagrida použije zaklínadlo na hlas a víme tedy, že pro zapálení ohně existuje formule, která se jmenuje incendio. Evidentně v tom prvním díle ještě J.K. Rowling neměla úplně stoprocentně celou dobu jasno, jak bude magie fungovat, protože je tam používána dost často i bezeslov slov právě třeba Hagridem, který na bezhulkovou magii nemá vzdělání a podle toho, co Rowlingová později stanovila, ani sílu. Každopádně incendio. Stejné v češtině i v angličtině je to z latinského incendium, neboli oheň. A v téhle té verzi to znamená buď ohněm, s ohněm, pro oheň, nebo ohni. Můžete si vybrat. Zároveň incendo, bez toho i na konci, znamená v latině něco zapalovat. Miranda Jestřábová, což je teda autorka standardní knihy Kouzel, o tomhle z tom zaklínadle říká, Ohňotvorné zaklínadlo se v kouzelnické domácnosti vždycky hodí, ať už potřebujete zapálit oheň v krbu či vánoční puding. Nicméně schopnost přivolat oheň mávnutím hůlky může být nebezpečná, zejména vůči ostatním studentům nebo hůř vašim knihám. Tohle je první případ, kdy jej v knihách někdo použil i slovně, Jinak bych o něm už mluvila samozřejmě, ale jinak už oheň neverbálně zapalovali Hagrid, McGonagallová ve druhém díle ve Snapeově pracovně a hostinský tom u uděravého kotle. Zajímavě, co jsem koukala na výčet použití v knihách, tak 90% použití této zaklínedla je neverbální. A je to tedy zhodou okolností i úplně první zaklínedlo, které kdy kdo, teda ten Hagrid, v Harry Potterovi použil. Pan Weasley hodí do plamenů v rozboženém krbu Letax, mě by zajímalo, jestli se k sítě síti dají připojit skutečně jenom krby, anebo i třeba jenom ohniště. Protože ten Darsliovic krb je v tuhle tu chvíli zničený. Jaká je tedy definice krbu? Když je to hromada cihel, v níž hoří oheň, je to stále krb, nebo už je to ohniště? Potom má jít Fred jako první, náhodou mu ale při cestě ke krbu z kapsy vypadnou veliké mléčné karamely. Náhodička. A jako co si budeme od Freda a George geniální plán? Oni stoprocentně ví, že má Dudley dietu, protože Harry dostal dorty a něminky z doupěte a předpokládám, že paní Vízliová, když pekla ty dorty pro Harryho, tak se zmínila proč. A stoprocentně věděli, že Dudley karamelkám neodolá. Teta Petunie není z cestování letak jsem úplně nadšená, nechápu proč. A tedy Fred odcestuje, George odcestuje s Harryho kufrem, protože tady evidentně nikdo nevěří Heremu, že by si ten kufr letak sem zvládl odnést sám. Tam se všichni modlí, aby vůbec on sám docestoval do Doupěte a ne třeba do, já nevím, Drnholce. Potom odcestuje Ron, jehož doslova jediná role v téhle cestě do Zobí ulice byla přistát, stát, pak říct naschle a zase odletět krbem zpátky. Obecně mi jako nejslabší část tady téhle kapitoly připadá to, že se pan Vízli rozhodl pro Harryho přicestovat úplně zbytečně se třemi svými syny. K čemu? Je to až trošku neslušné, podle mě, k těm příbuzným vzít si sebou půl rodiny. Jako dobře, mohl vzít Rona. Beru. Třeba si myslel, že budou chtít Dursleyovi vidět Harryho kamaráda, zjistit s kým se přátelí, pokecat si s ním. Mohl třeba Ron Harry mu pomoci s tím kufrem případně mohl chtít třeba, třeba si pan výzli myslel, že by Harry chtěl Ronovi ukázat, kde bydlí. Za premisy teda, že netuší, že Harry to u Darsleyových nemá úplně jednoduché a nesnáší to tam a že jsou to šílenci. Proč tam ale bral Freda a George? Zrovna tyhle z ty dva. Jo, mi to moc nedává smysl. Darsliovi se s Harrym ani nerozloučí, což pana Vízliho trošku vezme, od nich to není moc chytrý, podle mě, protože alespoň před rodiči, kamaráda, dítěte, které roky týrají, by mohli prostě trošku předstírat starost. Že? To je podle mě první lekce v příručce všech tyranů. No a dadly najednou, ještě předtím, než Harry stihne odfrčet, začne zvracet. Hádám, že mu jazyček podráždil krk vzadu a dávice a má jazyk na jednou dlouhý stopu, což je 30 cm. Dusí se, protože mu ten jazyk roste nejen do délky, ale i do šířky. Nakonec než hry odlet taky dlouhý jako krajta. Jako opět, nechci kazit vtip, ale z pohledu dospěláka, myslíte si, že Dudley, který má panickou hrůzu z magie a hry mu se už několik let spíš vyhýbá, si zasloužil se dusit a zvracet? Když si představím sebe v té samé situaci dospělou, tak kombinace dušení, zvracení plus paniky z magie a strachu z toho, že nevím, co se mi děje, mi připadá děsivá. Teta Petunie se ještě ke všemu snaží. Dadli ho zachránit tak, že mu chce ten jazyk vyrvat z pusy. OK. Pravděpodobně neabsolvovala kurzy první pomoci dítěti, jinak by tušila, že vyrvat jazyk z pusy na tohle asi nebude úplně řešení a že to situaci nezachrání. Fred na ty karamelky použil vykrmovací kouzlo, spekuluje pan Weasley. To je to, co používá Hagrid na své dýně a nejspíš ho minimálně jednou v životě použil i Hagridův táta na úplně jinou část těla než jazyk, jak jsme řešili v jedné epizodě na Každopádně překvapuje někoho, že jsou Fred a George odborníky na Engorgio. Ne, ne. To zní přesně jako něco z jejich repertoáru. Stříček Vernon po panu Vízlim háže sošky ze skříně a ryčí u toho jako poraněný nosorožec, poetické. Tak pan Vízli radši pošle Harryho pryč s tím, že to teda všechno uklidní tam. Ku podivu se Harrymu skutečně podaří odcestovat až do doupěte a poslední, co vidí, je pan Vízli, který husto, kruto, přísně strýčkovi hůlkou zničí třetí sošku, kterou po něm zrovna chtěl hodit. A já dodávám, že pan Vízli skutečně u Darsliových ten krp neopraví, odcestuje pryč po té, co zpraví dadliho. a celý zbytek léta budou Darsliovi trávit částečnou rekonstrukcí. Ono se to někdy úplně nevyplatí mít kouzelného synovce, ale tak to mají za to. Tím dneska kapitola končí a na Hero Hero tento týden jsem si pro vás připravila téma, ve kterém se budeme věnovat různým hoaxům a nepravdám, které se šíří po internetu ohledně hryho potra. Je jich hodně, spousta z nich je tak rozšířená, že jsem některých z nich věřila i já, takže si troufám tvrdit, že to bude možná občas oči otevírající. A to je pro dnešek všechno. Mějte se krásně, pište básně a poslouchejte dál. Neplecha ukončena.